Premiéra Nabarveného ptáčete s režisérem Marhoulem nenechala příznivce filmových novinek v klidu. S velkým očekáváním se na filmovou událost roku v píseckém kinu Portič přišli podívat stovky lidí. Jsem na to právě zvědavá, protože ty kritiky a ty ohlasy jsou zatím různý, tak nevím, co mám čekat, ale těším se. Popravdě jsem na něj velice zvědavá, protože má to samozřejmě pozitivní i negativní kritiku. A myslím si, že režisér Václav Marhoul je osobnost, která stojí za to, abych jeho film zhlédla. Dramatický příběh, zaobírající se vztahem mezi hrůzou a krutostí na jedné straně a nevinností a láskou na straně druhé, přijel do Písku představit sám režisér, scénárista a producent filmu Václav Marhoul. Divákům odpovídal na řadu otázek. Není to film o holokaustu, i když je to za války a hlavní roli je mladý židovský chlapec. A ten film je černobílý, je velmi složitý, dotýká se mnoha zcela zásadních existenciálních věcí. Troufnu si říct, že vnímavější lidi dotlačí k tomu, aby se začali klást jako spoustu otázek, které by si možná ani radši někdy klást nechtěli. A ty odpovědi, že si musí dát sami. Hlavní dětskou roli v Nebarveném ptáčeti stvárnil talentovaný Petr Kotlár z Českého Krumlova. Film s mezinárodním hereckým obsazením doplnili svými výkony i české herecké hvězdy Jitka Čvančarová, Petr Vaněk, Pavel Kříž, Radim Fiala a další. V kině Portič se k projekci připravuje další malý sál. Nás zajímalo, na jaké filmy se mohou diváci v novém sálu těšit. Bude v něm asi 40 míst a jedno místo pro invalidy a bude určen samozřejmě na projekce filmů, které třeba nemají takovou návštěvnost, ale mají své diváky, artové filmy, filmy pro náročného diváka, ale samozřejmě bude to prostor, který bude moct být využitý i pro nějaké přednášky, školení, a protože vlastně všechny prostory, které Centrum kultury města Písek spravuje, je možné si pronajmout, tak počítáme i s tím, že třeba nějaké firmy budou mít zájem tady udělat školení pro své zaměstnance, takže i tímhle způsobem. Kdyby měl být ten nový sál hotový? Ten nový sál by měl být hotový do konce letošního roku, ale konkrétní termín vám ještě neprozradím, bude to překvapení i pro diváky. Letos v létě se dělala vzduchotechnika, rozváděly se potřebné elektroinstalace a teď, jak vidíte, už se připravují schody na sedadla, budou se dokončovat nějaké práce kvůli akustice, ať už izolaci, aby nebylo nic slyšet ven a aby všechno bylo slyšet dobře tady, jak má být. Krásně to tady voní. Už víte, čím budete začínat? Je to ještě daleko? Tušíme, ale necháme si to opravdu jako překvapení. Spíš jenom lákáme diváky, aby si všimli, že v kině budou dva sály. Pomyslíme-li na klasickou hudbu, napadnou nás jména Kateřiny Englichové a Viléma Veverky pravděpodobně mezi prvními. Do jejich společného interaktivního projektu se lidé mohou zaposlouchat 3. října od 19 hodin v písecké kapli Svaté Trojice. Monkey Business chystají podzimní koncertní šňůru. Do českých a moravských klubů přivezou show Bad Time for Gentlemen. Aktuální držitelé hudebních cen Anděl a Žebřík vystoupí také v Píseckém kulturním domě, a to 12. října od 20 hodin. Tak si jejich koncert nenechte ujít. Těšit se můžete i na kapelu Tata Boys, která v Písku vystoupí v rámci doprovodného programu festivalu Filmový Písek. Koncert začíná v kulturním domě v pátek 18. října od 9 večer. Vstupenky pořídíte v předprodeji za 290, na místě pak za 350 korun.